Tato monstra obestírají legendy. Abyste jedno z nich lapili, potřebujete další legendu. Mamma mia, where is the big one? I hope it doesn't carry on like this. If I try in the morning, I'll have one of that big. It's got a Bellatorn Barbie! Naši hoši cestují po světě a jejich cíl je jasný. Obrovští kapři. Od pondělí 5. června na Viasat Explore.